Ty jo, jsi still like, to je na ryby návnady. To je bouřka, se sem žene velká. To je, to jsme zase vyjeli. My si vždycky neukážeme najít tvoje správný čas. 14 dníma přišli na to, že čekáme dítě. Čauky lidi, Ivoš. Zdravíme z Kambodži. Dneska trošku zase z jiného místa. Jsme tady narazili náhodou na takovýhle baráky. To je všechno na prodej, na leasing. Jo, takže měsíční splátky a za nějakou dobu se stanete majitelem. Ale to je náhoda. Protože jsme jeli se ženskou sem do pojišťovny. Kvůli tomu, že jsme před nějakýma 14 dníma přišli na to, že čekáme dítě. Což je radostná zpráva, ale pro nás trošku zvrat v životě. Takže vám přináším věci, co musí člověk všechno absolvovat jako cizinec, když tady chce mít dítě v Kambodži. Takže 14 dní jsme na to přišli podle testu. Před nějakýma 5 dny jsme byli u doktora na ultrazvuku. Tam jsme přišli, že jsme na nějakým 7. týdnu a 6. dnu. Dneska jsme byli u dalšího doktora, kde jsme dostali rodičovský papíry. Teď jsme museli pokračovat a jet a vyřizovat pojištění. Ženská vlastně tím, že je kmérka, tak bude mít každý měsíc příplatek na dítě asi $20. No ale uvidíme. Teďkon jsme byli v bance, museli jsme to tady všechno oběct a teďkon jsme jeli do pojišťovny, aby jsme vlastně ty papíry udělali. Takže zjistili jsme, že vlastně kmérka nemusí platit vlastně nic za doktora. Jo, jak je ultrazvuk, vitamíny a nějaký tyhle ty věci kolem toho, tak se nemusí platit vůbec nic. Takže se jdem podívat, co a jak dál. Dneska se ještě půjdeme podívat na lodičku. Jsme na lodičce tady. Takže vám to všechno ukážu. Takže jdem na to. Tohle je pojišťovna, tady trošku bokem. Ženská už tady na mě čeká. Co? Je to OK? Dokument? Vidíte, tady jsou všude nabídky, jo? Že to je buď na prodej i do nájmu. My jsme na předměstí, nejsme v centru města, takže by to tady nemuselo být tak drahý. Ale je to vidět, že jsou to všechno novostavby. Je to tady ještě takový lidu prázdný, město duchů, ale to se, myslím, časem naplní. Že je to fakt hodně velikánský. Jo, tamhle vzadu je vidět silnice u toho stožáru, hlavní na Siankvil, ale furt jsme v Pompenu. Tyhle nahoře terasy jsou velký ty byty, no baráčky, řadovky. Jo, tamhle nahoře staví nějakou střížku. To by mohlo stát něco kolem 200 třeba měsíčně, no takovýhle byt. Vy mi třeba řekněte, jestli by vás takovýhle věci zajímaly. Kolik se dá tady koupit byt, nebo za kolik se dá pronajmout, nebo formou leasingu. Mě se mi zeptejte dole v komentářích a já vám na tyhle ty věci zkusím odpovědět. Nebo vyzjistím to. Když o to bude zájem, tak vám to vyzjistím a řeknu vám. To je tady v pojišťovně těch lidí, jak spousta lidí. Asi všichni čekají dítě. Ty jsou pěkný byty na leasing. Je zajímavá oblast. Tady je i u těch baráků nějaký market. Small market. To není malý, úplně malý. Zajímavá oblast tady. Tady něco staví dalšího. Buky tady, stojíte. Co? Buky. Zalejvají kytičky tady. Je velikánský horko, no. Tak musí zalejvat. Jsme tady u banky, protože s ženou zjišťujeme, jak je to s pojištěním na malýho nebo na malou, co čekáme, takže nám tady teď vysvětluje, kam máme jet, že musíme do nějaký banky. Tak jsme jeli na policejní stanici sem, protože ženě řekli, že má propadlou občanku, nebo jí bude teď propadat, tak aby dostala od pojišťovny příspěvky na dítě, tak musí mít udělanou znova tu kartičku. OK? Ion 2. Tak musíme do Ionu 2. Jo, to jsou ty velký obchodáky. Tam oni mají asi nějakou centrálu a musíme to vyřešit. Pěkná policejní motorka. Co to je? To je za značku Hun Hia. To je podobný tomu mínu. Ale to už je nějaký starší model, to ještě nemá pořádně digital. To je někudy se prohrabat té lodičce. Kůrně. Tamhle je loďka, připravená. Jdeme se někam projet. Jsem zvědavý, jestli se někdo nepřitopíme. Legrace musí být. Hlavně furt něco zkoušet je třeba, ne? Nebejt zalezlý doma. Pěkně na lodičku. Tady máme i pádlo připravený. Ty vole, co bude? Nevím, jsem zvědavý. Mámo, Jugo. Tak to jsem zvědavý, jestli se nikde ty vole nepřeklopíme. Jedem s medem. Dneska jsme na lodičce tady. Vyjíždíme tady s mojí ženou. A díváme se na krásu přírody.
zase z jiného trošku pohledu to tady vezmem. Po dlouhé době řídím lodičku, tyjo. Tak, vrn. Tamhle je resort zaru vidět. Tam někdo je? Jedem se tam podívat. Tady mají taky něco na ty ryby. Nějaký ty sítě. Vidíte to? Tam jsou tři. Nebo čtyři dokonce. A tady budu muset nějak zkusit projet pod tím. Tady nějaký šlahum. Tím si to asi oni stahujou. Kurňa. Projedem tudy nebo neprojedem? A tady nějaký můstek. To vidím z jiného pohledu tady. Já jsem na ní neviděl ten můstek, že tady nějaký jako je. Tak. Projeli jsme pod šlahounem. Tamhle jsou nějaký lidi nahoře. To je ten policejní rezort. Tady. Tamhle, ty vole, vypadá, že bude asi pršet, nás to spláchne. Hej. Ty, já jsem si chtěl lek, ty vole, na ryby návnady. Jsou tady, tady jsou všude naházeny ty. Ty, ale ono se začíná smívat, pojedeme asi na zpátek a ono bude hodně pršet. Tak pojedeme na zpátek, radši, ať nás to nespláchne. To by nebylo dobrý. Podíváme se tady na ty návnady. Nějaká síť ze zhora. Tyve, začíná to pěkně foukat. Tyve, no. Bouřka se sem žene velká. Tyve, to jsme zase vyjeli. My si vždycky neukážeme najít tvoje správnou čas, tyve, tady. Na takovýhle věci. Tak musím trošku zabrat. Fitko. Ty vole. Proti proudu. Ještě bouřka. Tak, to je bomba. Co víc si přát? Ale se člověk nesmí stočit na těch vlnách, jinak jdeme do vody. Kurva, dobrý, pojď! Parking. Ahoj. Ahoj, what is it parking? Tyhle, to jsme jeli jakou dálku. Aligátoři díky bohu nikdy žádný jsou. Tak já se musím otočit, jo. Zaparkovat tam pozadu. Lodičku si půjčíme někde zase příště, až bude nějaký počasí. Dneska takový trénink jenom. Tak, my jsme se konečně dostali domů. Teď koktule. Tady máme naši kočičku zlobivou. Tam jsou dva králíce vevnitř schovaný. Tady koketa. Tak, jsme se dostali konečně dom. Měli jsme to jen tak, protože z lodičky, kterým jsem plánoval, že bude trošku větší výlet, tak nás zasáhla bouřka a měli jsme to jen tak, že jsme se vrátili domů. Jo. Přišli tyhle pomalu kroupy, by se dalo říct, a opravdu to bylo silný. Takže jsem rád, že jsme to stihli a nic se nestalo, jo, protože ta lodička je docela vratká, takže já nejsem zase v tom žádný umělec, žádný kanuista, takže jsem nechtěl, aby se něco stalo. Přežili jsme to teda ve zdraví, je to teda vzkaz mamince mojí ženy, teda, co vy tady děláte, vy dva. Hele, teďkon jste jedli. Dejte pokoj. Tyhle, agresoři dva. A ty, kytino, nechybejte. Maminka měla strach o ženskou, takže jsme jeli i tak, ale dopadlo to dobře. Ale necháme si to příště, až bude trošku lepší počasí. No. Chtěl bych si to tady trošku projet směrem k Klompenu. Pak bych chtěl ještě říct, že vlastně jsme zjistili, jak se věci mají ohledně toho dítěte. Na pojišťovně nám řekli, že žena má propadlou už kartu pojištěnce, takže musíme do IONu, nebo AEON, nebo já nevím, jak se teď jmenuje. Nebo jak bych to přeložil. Jestli někdo víte, tak mi to klidně napište dolů do komentáře. Dobře, ženská mi říká, jestli to jmenuje Ion. Z angličtiny bych řekl, že je to Aeon Mall. Takže máme jít do Aeon Mall 2, kde je vlastně zastoupení nějaký ty pojišťovny. Po dobu, vlastně, co je těhotná, tak by měla dostávat příplatek asi $20. A až se narodí dítě, tak po dobu 2 let by měla dostávat $200 každý měsíc. Jo, ale je to podmíněno tím, že vlastně po 6 týdnech po narození dítěte musí nastoupit do práce, jinak vlastně ten příplatek $200 nedostane. Takže uvidíme, jak to bude, jako mi se nechce, aby chodila do práce, spíš byl radši, aby byla doma s malým, nebo s malou, ještě nevíme, co bude, to se dozvíme asi až příští měsíc. Chtěl bych, aby byla spíš teda doma, no, protože aby chodila a makala, to se mi nechce. Teď jste jedli, ty i ty. Co? Co? Co je ty lumpe? Co je ty lumpe? Mule, tady jsem. Takže do IONu pojedem, to ještě jsme nebyli, z toho vám udělám zase další video. Já už jsem dělal vlastně z toho IONu 3 vám video, to je asi 3 videa nazpátek. Takže teď se podíváme do toho Ion Mall 2 a udělám vám z toho zase nějaký záběry, abyste viděli, jak to vypadá vlastně v tom sesterském obchodě. Já teda se budu teď loučit zase s váma, doufám, že se vám líbilo video.
kdyby jste měli nějaký námitky nebo byste chtěli mi něco k tomu říct, tak zase jdou do komentáře. Budu za to rád, za každý komentář i za like, co mi dáte, protože spousta lidí se mi i ptá na to, jak mi můžou pomoct a jak vlastně ty videa dostat dál, tak je to vlastně o tom, že algoritmus funguje na tom, jak dlouho se díváte na vlastně video, kolik lajků a kolik vlastně komentářů k tomu videu člověk dostane. Když k tomu dostanete, čím víc vlastně dostanete lajků a čím víc dostanete komentářů, tím víc to video to posouvá dopředu, že to vyhodnotí, že to video je dobrý. Takže budu rád, když mi k tomu dáte nějaký like, když mi k tomu dáte nějaký komentář, jo, ať je pozitivní nebo negativní. Takže komu se líbilo video, tak mi dejte like. Komu se nelíbilo, tak dislike. Doufám, že teda ty dislikey tam nebudou, že spíš lajky, nějaký ten komentář. A já zase vám budu dělat další videa a poznatky tady z Kambodži. Takže já vás zatím zdravím, mějte se hezky a příště se zase uvidíme. Ahoj.